lidi docela stane, jo, ty jo, koukám. To bylo hodně dobrý. Že jo? Ty vole, to se povedlo. Hele, tak ještě natoč, jak ho chytnu za letu. A počkej. Akne. Tady. To je boží. Nádhera, no. Jo, to je nějaká jeskyně. Klácelka. Já tam nechám tu původní. No to je víceméně cestou, takže je to 10 kilometrů a je to tady po nějaký silničce, no. Tak já... Ty vole, tak tady to vypadá hodně luxusně. Ty vole, tak tady je to... Wow. Jo, tady to má... Jo, to je kanál. Aha. Ono se to pak spojuje tady někde. Jo. Jo, tak to je asi tamhle to Labe, to je prostě tamhle, tohle to je ta Vltava a tady je ten kanál, víš co, tamhle. Tamhle to Labe není moc veliký. Jo, to je to zdymadlo totiž, já jsem se chtěl podívat. Vím, že tam je, no to bych se přes nic. Jdeme se podívat k montánce. Nádherný to tady mají. Hej, je to pěkný, no, kor s tou vyhlídkou, to má opravdu něco do sebe. Aha. Kopni do té koule. Kdo dokopne nejdál, vyhrál. Je naozaj pěkné to tu máte. Já jsem ty vole do prdele měl vypnutý ten mikrofon. Zrovna to nejhezčí, ty vole. Je v hajzlu. Jdem nahrát ještě jednou. Tak jo, ještě jednou to dám od dola. Jako, a on vlastně, když to bere jen tvůj, tak můj to nebere vůbec, takže tam bylo úplný hovno, co říkáme. Ano, nevadí, tak aspoň ty jsi tam měl. Ale počkej, já tady se podívám, tady mají hrozně hezký kef. To je zase až 10%. No tak když to nakloníš, jo? Já ještě jsem chtěl jen tady kousíček natočit, jak to tady tlačíme do toho krpálu. Ty vole, doufám, že to není moc daleko. Ale vypadá to, že se přibližujeme dost, takže na ten kousek. No tak to jsme si možná mohli nechat odpustit tohle. Tak jsme si to vyšlápli, ale jsme u těch jeskyní. Kolky necháme tady, dal jsem tam nějaký alarm. Tam byla nějaká socha. Jsi to nějak hodně utáhl, to nevadí. Já jsem tady úplně nahoře. Tak, tady jsou první nějaký jeskyně. Tak. A mám do toho pověd. Co utáhnout, tak. A vlastně, když si sundám helmu, tak tě neuslyším. Ne, no. Hele, tak tady něco, ale to je zrovna zamřížovaný. A všechno tady je zamřížovaný. Ty kde, no, spěděj se nahoru. Ne. Jsi tady. Tam někde? Jo, ještě nalevo. Jak se to jmenuje? Klácelka. Nazdar! Čau! Tady je prd, ale hezký výhled na ty skály, no. Jo, tady pěkně voní ten les. Já teď musím dolů, ale mě se tam tudy ne... A je tam něco zajímavého, kromě toho výhledu? No, vidíš to všechno ze zhora, no. Já to teď zkusím obejít, protože tam tady už se mi moc nechce. Ty jsi to celý takhle prošel touhle úžinou tady, jo? Tam jsou takové schody, jakoby, víš. Aha. Já tady vidím takovou úžinu, a schody nevidím. To je vole, to je výška, fuj. Takhle okolo z toho vešel? Ne, tam právě. Aha. Tamhle ani nevím, jak bych se dostal dolů. Jo, tamhle tudy asi. No, nevidím teda. Máme tudy to zkusím. OK. No, jsou nějaký schody. No to jsem blázen, nějaký schody tady byly. To
To pípalo. Ty vole, proč to pípá? Někdo mi to krade. No ale nevím proč, asi se nějak hla. Ale dobře hystericky křičí teda. Asi jo, asi se nějak jako, si to tady nějak ujelo. Nebo to nějaký přecitlivé. No, ještě to tady je, ale... Teď tě nevidím, neslyším teda. Moc to píplo. Jsem tady. Tak mě se tam člověče už ani nechce. Ten výhled bych chtěl vidět. A, už asi mám ty schody, to ses nějak promotal tou úžinou, jo? Jo, takhle. Ale tam je mříž. Jo, to jo, já šel ještě vejš, tam když se podíváš doleva. Tak to šel asi touhle úžinou. Ty vole, to jsem asi moc lustej. Já jsem mě asi odpojil. Ty vole, tak. Ty krás, ten úzký tady. Akorát tě asi neslyším, kde seš. Aha, tady to vidím na tom displeji, že se mi odpojil ten mikrofon. V kameře asi slyšet nebudeš. No jo, pěkný. Jo, teď ses mi asi propojil. No, to je hustý tady. Vyměním baterku. 0%. Hustý. No, tohle to já mám rád, když si takhle zamáknem, to mě nevadí, hlavně, když uvidím něco tyhle zajímavého. Ten motořnej batěl skoro. Rád je to asi jenom desetina toho, co jsem chtěl projít, tak už je noc. Tak kde seš? Tam, kde jsi byl, ty... Jo, já jsem tady nahoře, tak tě hledám, víš? Jo, aha, počkej, tak ty... Aha, ono to jde i po těchto schodech, no já šel totiž i nudy asi než ty. Aha. My jsou tady, je totiž taky docela dobrý schody. Já šel jako úplně mrtě úžinou. Já jsem šel taky jako docela takovýma... No, ty jsi, jo, po těch schodech, no tak ono to není moc lepší. No, to je prudký jako prdel. Ty vole, to snad radši úžinou, ty vole. Já jsem si to pak obešel přesně, jak jsem ti ukazoval, že tam tudy půjdu, tak tudy jsem šel. Ale jsou také zadu ještě nějaký skály, ty vole, tady to je docela. Proč to zavřeli? No ale je to pěkný, podívej, jak je to vytasený do té skály. Our babies are laying over there. Ty už tam nejseš nahoře, co koukám, jedná neseš už. No tam tudy jsem šel nahoru. Čau. Takže... A škoda, že to je jako zavřený, jo? A tak to je kouk. Ty vole. To je taky drsný tady. A je to drsný, veď? No, docela jo. Zkusím to natočit, jestli to bude vidět, tak je to moc drsný. Tyhle, teď jsem si vorval mobil o tu skálu. Dobrý. Ty jsi šel tady tudy teda tím pádem. Ne, já ti ukážu, kudy jsem šel, pojď se podívat. Tudydle. Ne, tady. Cože? Já jsem myslel, mně totiž přišlo, že tamhle to končí, to tak vypadalo. A já šel tudy. Ty jsi šel tudy? Jo, jsem se tam nějak nasoukal. Cože? Tam tak to je hodně dobrý. Jsem tam málem uvíznul. Já tady po schodech. No. Tak jo. No, začínáme se dostávat do krize. Mikrofony jsou vybitý, kamerka je vybitá, je 8:30, nemáme kde spát. Máme kde spát. Máme hlad. Zpátky máme asi nepojedeme, nemáme kde nabít, to bychom ani nezvládli dojet, takže nám už jako asi nic jiného nezbývá. Takže já bych šel zkusit ten kemp. Tady je to docela pěkný, tyhle. Tamhle to jde asi ještě dál. Já nebylo špatný se ještě podívat trošku dál. Tak to ti proskoumat, já to tady píchnu do nabíječek aspoň. Tak jo. Ty jo, tak to je masakr.
Jo, to ještě, kde se tady vynoříme, jestli vůbec to tady bude, ty vole, si odspat tím lesíkem. Jo! Tohle něco jako názna. Pěšinky to je, ale fakt je názna. Zvířátek, myslím, že to je. Tyhle, on tamhle totiž bude možná ještě i ten, jak to říct, ten rigol, nebo co to je. Tyhle, já se obávám, že si to nepodá. To narazím na ten obrovský půl. Je to potřeba nějaký, třeba zdol. Jsem u silnice. Jako aspěr, spírání, jo. 40 kilo trh. Spíš 50 kilo trh. No, ty vole, že mi tam vůbec chodili. Tak si to taky zdoval. Tak, we made it. We choose the more difficult way, of course. The other way around. Tak, a jdem na ty čertové hlavy, tam se podíváme na tu chatu, zkusím ho tam ukecat. Ty vole, jak jsem spocenej. Tady, chata u čertových hlav. Ale krásný, my jsme jeli přes mělní hudbu, málem upadli, jak je to tam krásný. Tak to se pořád zvolá. A když jsem vyspadil, když jsem byl v Praze, a šel jsem do metra, a jsem po 8 letech. A ty lidi furt pospíchají, oni jdou na těch eskalátorech, oni rychle bych stihl tohle, oni furt někam pospíchají, no to jsou hůzny. To jsou hůzny. Proč je eskalátor? Bude prdel. Mladá paní, tak nám tam těch petek udejte ještě trochu víc. Enží, dneska to stojí za to, holka. Mám jenom dvě. Tak si vezmeme ještě ty dvě. Je to prostě pohoda. A kde vy, odkud teda jste? Kde? Dobře. Dobře. No, teď musím dodat zlo. A je to opravdu jenom ten náklon do kterého ono pokušede, ne? Tak to je hodně velký a smírný. Je to takovej, takovej vesmírný stroj, jo. Tak tohle jsme to ještě neměli teda. Co tam můžeš pustit hudbu? Jo. No, teď já jsem taky vypadal. Tak já něco ještě pustím. Ty se seznámil, tak je pěkně online. Ať vidíme, kudy jedou. Tak jo, tak díky moc, vyvalíme. Tak je štěstí, že už tě potkáte, vidíme. Mějte se. Čau. Jo. Jo, akorát počkej, já ještě musím připojit ty mikrofonky. Takže my jedeme do Dobřeň. Budeš to teda navigovat. A... let's see what's gonna happen there. Jo. Tak jo, takže můžem? Jo. Můžem, já už naskakuju. Dobrý, můžem. Můžem v pohodě. Tak mě bude zima, už to cítím. Tak já mikinu mám. Já jsem furt spocenej, jo. Tak hustý. No tak počkej, já to musím říct taky na tu kameru, že jo, kam jedeme. Aha, let's go. Tak tam to, možná jsem to zaznamenal. Že jo, říkám, dá se tady někde přespat. A ten nejvíc našrot polonáhej týpek. Říká, chlapi, můžete u mě. Říkám, no, tak to přejdu. Možná ne. A tak říkám, ale to by mohla být prdel. To by mohla být sranda. No, takže pár lidí nám to tam rozmlouvalo. No, tak uvidíme. Ale jako, zdá se být týpek pohostinej, sice asi už teď byl teda úplně na káry, pak sedl do auta a jel asi dalších 15 kiláků. Ne, byl úplně střízlivý. Byl v pohodě. Že jo, mně se to možná zdálo. Ale počkej, vydrž mi chvilku, já zastavím. No.
Tohle to je totiž už bomba, no. Ono, hele. Kde, co? Tamhle, krás. Ale to je srnec dokonce. Krás, a to není ani srnec snad. No, to je snad Daněk. Tyjo, jak jedou, ale jak na lidi, tyhle, no, prostě jo, v té souhře. To je krásný. Vidíš to, jak pohupkají společně. Super, úplně. To je pěkný, ty no. Ty vavno, už je po 12, děláš si srandu? Ne, půl deset. Ale půl dvanáctýčky, kolik není, je? Deset. Jak jim to neblbě. Aha, jo, ty koukáš na to. Asi se to zaseklo a nikdo nebyl odvážnej tam vylíst a opravit. Prostě. Get him! Get him! Přece nebudeme hladit! Tak co, kam půjdeš? Dinner! A je pryč. Až jure, kopce. Ale jo, má to prudku. Ale naháňali chudák jeden. Jo, ty ježiš, to je. We apologize. Tak snad nebude mít trauma. Jsi říká debilní jednokolaři. To je přesně to, co si podle mě říká. Haló, jsme tady. No jsme bez vás, našli jsme to. Ahoj. Teď tady máme dobré družství. Jako člověk se trošku bojí. Asi tak, jsme takový napjatý celou dobu. Až schodím ten smrt. Pouštíme. Kolik je? 17:30 ráno. My padáme. Těžko říct. Co, skvělý, ne? Vyspaný nejsme sice. Spaný nejsme, no. Bylo to sice jako dobro. Ty vole, tak co na to říct? Ty vole, nevím, dám si třešně, ty vole. Jako chvíli jsem si říkal, že to je teda horší, než jsem čekal. Dáš si taky? Ty vlastně to ani ne. No. Tak jednou ochutnám. Drž. Dík. Co, 4. Asi dám taky 4, ať je to spravedlivý. Ty vole. Co je dobrý. No takhle. Jedem na ten kukuřín, to je jasný. Jedem na kukuřín. Před náma asi jakoby déšť jako kráva. Spaní, no. Nevyspali jsme se. Vůbec. Nespali jsme vůbec. Možná tak ty 2 hoďky bylo asi tak... No... Stejně je furt člověk nastražený. No. Jo, já nemám ani snad slov. Jo. To je ti jako těžko říct. Jo, no. Teď, když už teda všechno bylo dobrý, tak teď zase šel na záchod. Že jo, tak, no furt něco, tyjo, pak, takže se opravdu nevyspali. Jo. Ne, jak, jako byli jsme rádi, že nás pohostil. Jo, tak, to je pravda. No. Čekali jsme, že to bude... s nějakým háčkem, což přece jenom vlastně bylo, takže teď už víme pro příště, že s háčkem nebrat. No ne, tak jakoby za to dobrodružo bych skoro řekl, že to stálo, ale co je blbý, jako že jsme se nevyspali, no. No jasně. To je takový jako trošku škraloupek, který nás vlastně... Ten nás dožene. Který nás dožene, no, protože jsme prostě nespali. Já jsem sám zvědavej, no, jakoby jak na tom. Já jsem na tom jako dobře, já se cítím. Já taky, úplně, jako kolikrát lepší, než když pak spíš třeba jen 4-5 hodin, tak jsme spali 2, tak
Jsem taky v pohodě, ale určitě můžeme čekat, že na nás ta únava padne. Jako. Jo, taky si myslím, že to na nás padne. No. Přece jenom. Ale furt lepší, než tam prostě strašit a být zhůru, že jo, teďko. To je fakt, no, jako prostě... taková pohoda tam nebyla, aby si tam člověk užíval ten čas. Ne, to já už jsem byl na hraně svých nervových schopností. jako v pohodě všechno, ale člověk je zvyklý prostě na něco trochu jiného. Auto jede. Jo, dík. Takže asi tak, no, ježiš, tady to mají krásný, toto, ale... No, se nebudem to moc pomlouvat, přece nás pohostili víceméně zadarmo, já jsem mu tam teda nějaký kačky nechal. Ne, tak ani to není tak jako pomluva, jakožto fakt, no. Jakožto fakt. Prostě jako, tak to je, no, a tak my jsme si myslím tak trošku počítali. Hele, počítali jsme s tím, no. Čím? Je fakt, že jsem spíš počítal jako... party a tak, ale trošku to ještě předčilo moje očekávání v některých ohledech. Já jsem tak nějak trošku tušil. Ty jsi tušil možná víc než já. Tyba, ale je to tady úplně nádherný. Jako super. Já si přijdu jak v nějakým ráji nebo co, víš co, úplně ty. A to jsme ještě to Kokořínsko úplně neprojeli. Jako je to tady zatím nádherný. Korto ráno ještě jak je takový mlhavý, že jo, tak... Jo. A je teplo, já jsem hrozně překvapený, jaký je teplo. Já to zkusím. Co je, takhle? Tak snad jsme tam nic takhle nenechali. To ale to je, nechtěl bych se mi úplně vracet. Taky ne. Krásně, pojď těma mlama. Tyjo, teď bychom se potřebovali dostat nějaký výhled, tyjo. Teď by to bylo úplně hustý. Tak to se asi dostanem. A tady už trošku pochcává. Tamhle je nějaká brutální vyhlídka. Ty vole, tady to je krásný. Oh, look at this view. Já to budu asi překládat. Marek říkal, podívejte se, jak mám pěkný boty. Já neumím moc. Hele, ono tamhle je totiž taky nějaká vyhlídka. To jsem to právě akorát koukal. Jmenuje se to Vysoký vrch. Ale počkej, já to hodím ještě iPhonem, hodíme si. Videjko tady týho. Jenomže to bychom tam zase šmajdali podle mě pěšky. To už pěkně pochcává, no. Už to kape. A teď je jen otázka, kdy se to spustí, tak aby jsme měli nějaký místo, kam se schováme. Nevím, no, jako jestli to takhle bude vypadat, tak jako do nějaký klidně se restauračky na dvě hoďky normálně zalíst, asi by nebylo úplně od věci, no. Nevím, že která restauračka má od 7 od 8. Od 6, nebo tak, veď, no. Právě to. Já jsem si říkal, když už tak nemáme ani zapik, bych si klidně udělal ohýnek, i když ono v tom mokru by se stejně... Bacha, auto. Jo. Ten se asi taky evidentně lekl. Co to tady je za magory? Tyhle, to je samý slimák tady na té silnici. Já jsem si říkal, co to tam je. Tyhle, moje kolečko. Co to je, zastávka Blatce? Trošku to jsou místama smrdí močí, ale jako dobrý, aspoň se schováme. No. Tyhle. Mě zoubí mají ujeli snad tu vét. Chvilku počkáme, přečkáme ten déšť. No, je to pěkný. No, tak uvidíme. Doufám, že tady dneska jsme na 2-3 hodiny. No. Ty brďo, no. Jako, zatím to úplně optimisticky nevypadá. Let's go have a look at it. Ono by nám nebylo ještě dobře v té posteli tam, tyhle. Ale asi ani ne. No, já myslím, že tady to bude lepší. Tady to možná bude lepší ve finále. Tady má člověk svůj klid. To je právě, jako jestli je jenom tohleto, co máme teď. No, to asi jsme, je, člověče. Tak jsme v prdeli. No ne, tak to bude muset čekat, až to přejde prostě, no. Prdeli. Můžeš koukat na mobil, nebo? No, tak ono to je docela jednoduchý. Pak jsme tady chvilku pozavlili. Je 7 hodin. A jdem zkusit penzion tady kousek, no. Nemám moc naději, že to tam bude otevřený, ale jdem to zkusit. Tady se fakt jako nedá úplně odpočívat. A ono moc neprší už, ale teďka neprší skoro vůbec, ale bude to na chvíli podle mě, tak na 4 hoďky. Blatce. Jo, no. Penzion pod houskou. Tak tady jsme nepochodili.
Tady jsme vůbec nepochodili, protože tady jim nejde ani proud. Ani tam nemají pouštění, ani nás tam nechtěli ubytovat. Ale teďka přestalo trochu pršet. Takže jsme se tady, chlapík nám poradil, že je tady nějaká vesnice Ráj a tam mají nějakou hospodu Ráj. A že tam otvírají snad brzo, tak se tam jdem podívat. Takže to by bylo ideální někde se najít. Nějak v pohodě přečkat tenhle ten maráz a pak vyrazit. Tak a vyjíždíme do Ráje. Tak jsem zvědavý, jak, jestli najdem tu hospodu, jestli tady něco bude. Ale tady něco je. Nějaká hospoda, tam by se to vždycky dalo sednout. Ale asi to tady vypadá úplně mrtvý. A to by mohlo být teoreticky to, co říkal. Tady je penzion v Ráji. Tady se dá asi bydlet. Tyjo, to je nějaká stodola. Nemá tady nějaký penzion. A tamhle to vypadá docela hezky. Trošku jak bordel vypadá. Takhle velký silnice. No, tak se podíváme, kde se tady otvírají. No ale ona je otázka, jestli vůbec potřebujeme do nějaký hospody. No už přestává chcát. Marek tam taky něco vloguje. Hele, od 11, no, tak to je k prdu, je 8. 8. No tak jo, tak uvidíme. Dobrý, no, tak po nějaký hodině tady zase dřepění v další zastávce. Jo, ale. Tak kde jsme byli? V jedné zastávce, v jeskyni, pak v penzionu. Tam jsme byli chviličku. To oltánku, jasný. No a teďka jsme hodinu strávili tady, v Ráji. Jsme doufali, že třeba bude nějaká restaurace otevřená, ale to jsem fakt jako... Na to jsem moc nespolíhal. Jo, a bacha, takovej Ráj to zase není. Zase takový Ráj to není, jo. V takovýhle počasí. To je mi docela zima, ty. Že jo, já už jsem taky prochlad. A sedím ještě, jak jsme unavený, tak... Jo. Jako nic moc, ty. Hele, počkej, já jsem ještě chtěl tady... Ale aspoň tady, jedeme, no. Tady je mapa. A tady je takovýhle mrak, který celou dobu jsme v něm trčeli, ale teď tam je velká mezera. Tak snad by teďka už chcát nemělo. Pak až zase přilíte něco do Prahy, ale to snad bude snad až někde v 5. Takže na to máme čas a to si myslím, že zvládnem tady mrknout a dojet do Prahy, aniž bychom zmokli, no, snad. No, ty snad to stíhneme dřív. Snad to zvládnem. Tak, tady je Hlučov. Tam jsme si všimli, že je tady nějaká restauračka, sice až od 11. Ale jako proč to neskusit? My jsme fakt jako docela dlouho nejedli. A hlavně vypadá hrozně hezky. Něco se tam děje, tam nějaká tak mám party. Tak mám to jít probnout. Ty možná jo. Tak chceš to podržet? To jdu probnout. No, můžeš tam něco říct. A to asi vypnu. Mám se, že jí vezmeš dovnitř. A to prdím, asi sundám i tu helmu. Jako normální člověk tam jdeš, jo? No. Dobrý den, ťuk-ťuk. Ne, to není mok. Dobrý. Máte zavřeno ještě, jo, že? Máme asi. To jo, máme od zítřka. Od dokonce. No. Tak jo, tak se omlouvám, díky. Dobrý. Naschle. Dokonce až od zítřka. Tak to je úplný fail. Dobrej. Dobrej, zdravím. Ať si zavřít, ať vám tam někdo neleze jako my. Krásný den. Vám taky. Vám taky. Ty jo, tam se učuje, vole, to nějaká vypadá, povodeň, vole. Tam to vypadá, že se tam něco děje, tak se tam jdem podívat. Tady to nějak zastavili. Nevím proč. Nevím, možná spadl strom asi. Aha, spadl strom, oni neprojedou. Aha. Tak to... Ještě, že nemáme auto. Ty brďo, to jo. No tak tam by nám to bylo jedno, že prší zase.
pilu, podívám se, nemáš motorovku u sebe? Nemáme. Leda, že bych nasadil ty vole řetězy a uříct to kolečkem. Máme to, jo. Hustý. Že to ani neotáhne, jo? No, no, ono to je dost dlouhý, ono to asi otáhnout nepůjde. Tak my to nějak přebrodíme a tamhle tudy, nebo spíš tudy? Já to vezmu tudy asi přímo. Tudy, hej. Kopni do té věc. Čekaj, jak mu... Čekaj, ty věci, tak já to asi na chvíli... Nebo podržme to na chviličku, pak si to přidáme. Ty ani to nevypadá, že bys tady něco dělal, jako co? Dobrý? Jo. Dobrý, podáš mi to. Uh-huh. Chci zjít taky tu panelku. Dobrý, já jsem v pohodě. Počkej, ještě tady. Ja. Dobrý, ty vole, dobře to spadlo tady. Making entry. Dobrý, tak tohle jasná výhoda jednokolek. Auto jsou v prdeli. Na druhou stranu, kdyby se rozjel, tak to možná projede. Tady se postupně začne dělat zácpa. Těžký, co? Podržíš mi zase na chvíličku? Jasně. Dobrý. Je tam jde lidi, no. Doufám, že se nejde tam tudy. Ty vole, no jo. Že je to tamhle, že jo? Tamhle to je asi kukuřík, no to se uvidí, jak kudy snad to není tamhle ta cesta. Ale to nejsou tak velký stromy, co? Bych řekl, že tady ty lidi budou trošku víc připravenější. Vypadá, že jsou nasraný v tom autě, že jsme to tak jednoduše překonali a oni musí stát a čekat. A hlavně jako co tady, že jo, teď jako... Ono to asi neobědeš, koukám, protože ty lidi opravdu čekají, že jako někdo přijede, viď? S tím traktorem jako, otáhne to, ty. Jako co oni, to nevím, no. Si zavolali na nějakou tady... Na nějaký místní dopravní služby nebo co, nebo na nějakýho... Asi jo, podle mě, no. Lojzu s traktorem, nevím. Lojzu s traktorem. No ale tohle to vypadá fakt kouzelně, hele, to budu muset asi nějak nadronovat. Vytáhnu droníka, jo? No, to asi jo, hele, podívej na to, teď to je úplně pecka. No to jo, to by za to asi stalo. Tohle je krásný, tak, že bych to vzal takhle nějak třeba tím údolím nahoru. Dobré, dobrý. Hele, už jde stýpek s motorovkou. No jo, barec. Už tam na vás čekaj. Spása pro lidi. Ty brdě, no je to parádní. To je krásný. Ty, je to tam celý takový, ale... Teď už mě to zase to sere, že jsem si nevzal víc baterek k tomu dronu. Vzal jednu ještě polovybitou, ty vole, vždycky, když to potřebuju, tak... Tyhle, tak jen teďka otázka, jestli se tam dostaneme tudy, ale asi jo. Tyhle, já jsem taky tu expozici, teda nic moc na té kameře. Kokořín, jo, vidíme, jestli se tam ale co to bylo? ATC Kokořín, to je Hrad Kokořín doprava, tamhle lidi tam něco, tyhle, dal bych si něco k jídlu. Dnes zkusíme jenom tamhle juknout. Já co, já jsem plný ještě ze včera. Hrad? Kokořín. Já tam jenom kouknem, ne? Když něco sežral, no jasně jdem. No a co? Teď jsem chvíli fakt myslel, že to myslíš vážně. Kokořínský domů. Víš, něco tady je, ale to asi bude zavřený, no. Podívej, když možná ne, něco se tam svítí, jo. Jako. Ale branka je tady zavřená. Tak macha tam, auto. Tam bylo taky živo, viď? A no. Ne, máme zavřeno, čau. Jo, to je tady, jo. Úterý až neděle. Úterý je, ale tahle tam mají nějak po otevřínu, no. Ale to je zavřený asi, no. To bylo otevřený. To je asi, hele, hotel. To je pěkný. To je nečekal. No, tady to prostě nežije ještě, no, ještě není. Hele, tady je nějaká otvíračka. Taky pěkný. Od 11, no. Počkej, pondělí je čtvrtek od 11, no. To nás asi taky. Tak jedem na Kokořín a když tak sem přijedem potom. A je to. Asi jo. Pokud nebude něco tam, viď, tak... Člověk nikdy ani jako nepozná, jestli to je přírodní, nebo jestli už to je nějak opracovaný, co?
Tohle asi bude příroda. Tohle asi přírodní, myslíš? Myslím, že jo. Je teda zajímavý, jaký je to jako zaterasený, jo. Tady najednou jako cihly v tom. Asi, aby se to nerozpadlo úplně. To mílek? A byli jsme schopný to? My se blížíme, no já úplně nevím. No tak nějak postupujeme. Hele, počkej, Kokořín, to je tudy asi. Ty vole, doufám, že to tam vyjedem. A tohle je co? Tak k hradu. Tak asi musíme tudy, jestli chceme k hradu. Jo, tohle by možná šlo. Ale je tam asfaltka, tak snad dobrý. Ježiš, ty vole. Klouže strašně. Ty prděl. No, po těch kořenech to bude trošku klouzat. Ty vole, tady nevím, jestli se potom bude dát jet. Připadá, že to bude klouzat. Jo, to je hustý. Ty prděl, co to tady je? To klouže jako prdel teda. No, koukám, jak ti to tam... Se trošku bojím. Ty vole. To strašně klouže. To natočím, ty vole. Ty vole, nechce mi... Monster spadl až z Kokořína tam dolů, do údolí. Prděl. Hustý. Tamhle ta věž. Jež to se sedni z kola, to jsme tak nějak udělali. Tak, počkej, zkusíme. No. Moc pěkný. No. Je to teda tak úplně jako neklouže, ale ty brdě, jo, už se jítím záběry. Tak co, jde to? Jo, jde, ale asi budu trošku víc u toho zábradlí, čo, kdyby... Pojď, teď se mi udělalo špatně, jak jsem se podíval dolů. Jo, jde. Kokořín. Gotické sídlo z doby prvních Lucemburků. Romantická přestavba pochází ze začátku 20. století. Fakt. 20. 20th century. Ty vole, co se tam hejblo, úplně ten mostík. Cyklisto se sedně z kola, no nic, já nastoupím. Ty darebáku. No to je pěkný. To je asi ta přestavba, no jo, už to vidím. No, tak. Tak co, kde se flákáš? Jo, tady, já jsem nastupoval. Dal bych tam nějaký plastový okna, pěkný. Kdyby se tam hodil nejvíc. Ty vole, ne. Jsme tady uvězněli kolky, aby nám neutekly, aby se nám nerozprchly. Helma, bereš? Helmu beru, vidíš to. A jdeme se podívat nahoru. Koupili jsme si vstup. Když už jsme tady, viď, takový útrapy to byly. No právě, jako to už asi by byla blbost tam nejít kvůli pár korunám. No, jasný. Tak tam jdem. Wow. To ještě není všechno. Kráv. Děkuji, my musíme velice tešit semhle. Ještě pár schodků bude. Pěkný. Tak já první. Tak jo, jdeme tam. To je tight. Ty vole, tak snad, jsme snad nahoře. Tak co? Jaký je výhled? Ty jo, paráda. To je hustý. Počkat, já se tady ještě musím podívat, jestli to má v plný kvalitě tu kameru, protože to chce. Co to je za delegaci, ty vole? Parta malých dětí a tamhle jsou naše jednokolky. Ty vole, doufám, že to nebudou očumovat nebo na to šahat. Teďka, jak jsou přidělaný tím řetězem, ještě zůstali zapnutý, kurva. Ty vole, ta věžička je docela vysoko. No, trošku se tady podíváme. No, to je jiný pohled, ty vole. OK. Za to jsme to vstupný neplatili. Zkusíme.
se mi to nepovedlo nějak plynule. Potaj, vole. Tak, pánové, pozor. Stálo to za to? To stopro, no. Stálo to za to. Sice jsem teda původně měl jít točit úplně někam jinam do toho Bakova, ale aspoň něco. No a teď jdem zkusit tu restauračku. V 10 hodinách si dáme nějaký jídlo. Hotel Kokořín, tak lezím tam na terasu a už mě odsud nikdo nedostane, ty vole. Mám hlad. Dobrý den. Dobrý den. Tak jdeme na to. Jdeme na to. To se papat. A odpočinout. Když jsme odpočívali dost no. Po zastávkách. No tak jakhle to dekujem. Jedem do Mělníka a uvidíme, jestli nás to čapne nebo ne, no. Asi je to akorát. Zkusíme to, aspoň ať to vyjde akorát, no. Ty vole, pivko, no to jsem si objednávat neměl. To bylo zbytečný. A jsme to trošku uspěchali. Hmm. A to taky vypadá trošku rychle. A rychle mažem. A vypadá to teda na vlak, no, protože prostě už asi nic lepšího než chcanec nebude. Na kolce. Ne, vypadá to dobře. Jo, je to zavřený snad, jo, já jsem takovýhle blbec, že to kolikrát jsem schopen nechat rozcápnutý ty vole a pak jedu, jak jsem tak Klaus, ty vole, lítají ze mě dárky. Chytám. Tak chytej. A budu ten skřítek, co je bude brát. Ty jo, tady je to nádherný. Ty je to tady fakt krásný, no, to je škoda, že prostě ten škoda, že to nevyšlo úplně, no. To nevadí, vynahradíme si to jindy, jako tady za to stojí. To by jako chtělo ještě jednou. A tak on bude krásný i ten český ráj teďka, jako jeden, že jo? Jo, to tak, to podle mě jaký bude úžasný. Pěstý, úplně okno, balkon. Tady je takový, jakoby jes. Tady se tady mlátí tím hřebíkem. Jo, to je hezký tady, ne? No, moc pěkný. To vypadá dobře. Ty vole, úplně bych se projel takhle tou cestičkou, kdybychom nespěchali do toho Mělníka. Ty vole, tady bychom to tak projeli, panečku. Tak, Mělník. Super, ani jsme tolik nezmokli. Ale už zase moc nechybělo. Moc nechybělo, no. A jako uvidíme, jestli se sem ještě něco přižene. Jako kouknem pak na radar. No, když by to mělo vypadat dobře, tak já bych ještě jako klidně jel na té kolce. Jo, tak jako třeba na nějakou jinou zastávku, no, ale... Třeba já nevím, no, jestli to za to stojí. Víš co, to je člověk furt neustále v nějakým stresu, že zmokne. Kolka se vysere a teď to máš taky mokrý, veď. No jasný, jo. Ale lepší asi prostě to zatáhnout domů, otevřít kolky, nechat je vyschnout a be safe. Požijem si to prostě jindy. Tady budeme zatáčet, tady už to je. A to nemáme červenou. A to nám bude ujíždět vlágo. Ale to, ty vole, to je náš, ne? A tady se vsadím, že už jsem jednou taky jel, ty vole. Myslíš, že jo? Asi jo, člověče. Zajímá se, že jsme nemohli jít s turizlem, protože tam je taky to nádraží. A my potřebujeme tam? No, tady je to nádraží, to je tady hned. A nepřejedeme to, když ještě nejsou závory dole? Ne.
Nevím, tyhle, možná bychom mohli i tamhle tudy, no. Tak, Vlakáč, Milník a jdem se podívat, jestli nám něco jede do Prahy. Protože zmoknout nechcem. Já nevím, kam mám jít, tady nějaký kargo. A tady asi. Na hlavní vstup. Hala. Tady. Praha. Masarykovo nádraží ve dvě. Ve dvě, ty vole, to je za dvě hoďky, no to teda, ty vole. Takhle trpělivý nejsem teda. To teda vůbec, někdo čeká mě hodiny, ty vole. Jako už jsme se dneska načekali dost. Tak já se tam můžu zeptat, jestli tam ještě nějaký jiný vlak nebo tak něco, to bylo asi nějaké. Nějaký přiblížení a koukneme se ještě na ten. Na meteor, na radar, jestli to náhodou nepojede nějak projet. Tak jdu tam, tak poslouchat. Dobře, dobře. Jdu poslouchat. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat do Prahy, nějaký vlak nejdřív, co jede? Jsem hlavní nádraží, jestli něco takového bude složit. Já se jednou úplně kam. Já se jednou do Prahy, no. Klidně i poblíž, jako to dojedem, že na kolka. Hmm. Jsem takovej stalker. Jsme se vezli Váčkem, chtěli jsme jet až úplně do Prahy, na Masaryčku, ale skončili jsme tady v Gubelích, protože bylo docela hezky, tak jsme si řekli, že to dojedeme. Tak proč ne, že jo? No a tímhle bych ten náš výlet slavnej asi ukončil. Si finito! Možná tak maximálně, když bude držka, tak to dám do videa. Hele, tak čau.